Čus, zdravím vás u dalšího videa. V dnešním díle, jak jste si určitě všimli podle názvu, se podíváme na německý technologický strom ve hře World of Tanks. A na začátek bych chtěl říct, že se nacházíme tady v peči 8.5 a že toto video bude určeno hlavně co se týče začátečníkům a kdybychom to tak trošku mohli říct i středně pokročilým hráčům. Je tam teda, všechno je můj osobní názor, takže někdo může mít jinačí názor na to, ale chtěl bych vás poprosit, abyste prostě vzali na potaz to, že to je můj názor, tudíž jestli máte nějaký svůj názor, můžete ho napsat samozřejmě do komentáře, ale pokud možno napřed myslete a potom pište. Takže budeme se zajímat od vlastně 8. týru až do 10. týru. Ty předchozí týry já je moc komentovat nebudu. Maximálně něco řekneme k těm předcházejícím tankům, který nás čekají na tom 8. týru. Ale jinak vesměs se budeme bavit od 8. týru nahoru. Co se týče Artin, asi budeme od 6. až do 8. Povíme si taky něco o budoucnosti Artin a zkusíme to tak nějak vysvětlit, ten německý technologický strom. Takže mohli bychom začít u těžkých tanků. Takže německá větev těžkých tanků se dělí na dvě linie. Já jsem dlouho přemýšlel o tom, jak ty dvě linie nazvat, protože mě napadaly třeba těžká linie a potom super těžká linie nebo super těžká, super těžší linie, protože ty německé stroje se především vyznačují vynikajícím pancéřováním a vynikajícími děly, co se týče přesnosti a damage za výstřel. Takže si myslím, že se to nedá nějak konkretizovat. Je zde hlavní rozdíl v použití v klanových válkách. Můžeme se k tomu dostat na těch 10. týrech, teda nějak vysvětlit. A začali bychom teda tady tou vrchní linii, co se týče vlastně VKčka 4502A. Jedná se tedy o osmičkový týr u Němců. Vyznačuje se vysokou pohyblivostí, rychlým otáčením a poměrně slušným dělem, i když je to teda pouze 105, vlastně ta základní u King Tigra, ke kterému se dostaneme. Ale je dosti výkonná, někteří lidé, hráči hrají s tou 880. Já hrál se 105, mně se s tím hrálo dobře. Jeho má nevýhodu teda, co se týče elevace děla a doporučil bych ho spíš hráčům, kteří mají rádi pohyblivou hru a takové záškodnictví. Moc na ostřelování se nehodí. Některé lidi to nemusí bavit, některý ano. Záleží na tom, jak si na to ten člověk zvykne. Dalším týrem je VK4502 Aus B. Jedná se tedy o super těžký tank v německé linii. Bohužel po zpřístupnění gold munice se z něho stal bohužel papír, protože není problém nabít golda a penetrovat. Co se týče hraní proti hráčům, kteří střílí normální municí, je téměř nezničitelný a opravdu vynikající. Jeho tvar je poněkud zvláštní a ne každému se může líbit. Samozřejmě pokud se někdo vydá cestou na mauze, tak přes něho pojede. V dřívějších dobách ze začátku hry se vlastně byl to jediný devítkový týr u Němců, ale po přidání vlastně té E linie se přesunul vlastně jako kdyby na tu vrchní linii těžkých tanků. Je poměrně málo pohyblivý, ale za to se vyznačuje vynikajícím pancéřováním a vynikajícím potenciálem hraní ve městech a výjíždění zpoza rohu. Jeho výjíždění zpoza rohu je téměř nezničitelné, protože jelikož má umístěnou věž v zadní části podvozku, tak vlastně to výjíždění zpoza rohu je úplně ultimátně vynikající. Já osobně za něj můžu říct ano, mně se s ním hrál moc dobře, připadlo mě to jako vynikající tank,
nádherný pancíř, dělo ještě lepší, ta 128, jedno z nejlepších děl v téhle hře. Ale bohužel, co se týče goldu, jde bohužel lehce prostřelit. Po vyzkoumání tedy 10. týru dostanete Mauze. Měl by to být nejopancerovanější stroj v této hře, také největší, bohužel také nejnepohyblivější, co se týče, kdybychom ho nějak zařadili mezi ty desítkové týry, tak bychom ho dali jako nepohyblivého, ale zase hodně vydrží, dá se do něho střílet opravdu dlouho, pokud člověk za něho umí hrát, tak vydrží opravdu dost. Bohužel poslední dobou je můj názor na něho takový, že je téměř nepoužitelný, protože ho penetruje cokoliv a kdekoliv a jakkoliv. Je to škoda, protože ten stroj by měl být, prostě aby jsme si ho měli vážit, bohužel vývojáři z něho udělali totální papír a je téměř nehratelný. Nedoporučuji jezdit tuhle vrchní linii. Jediný důvod, proč bych začal tuto linii a proč jsem ji taky dokončil až do konce, bylo využití v klanových válkách, jelikož se používá jako špunt do některých míst, protože je velice těžký a docela dlouhý, takže se krásně dá zabarikádovat určitý průjezd nebo cesta, takže nebo jako krytí. Používá se spíše jako krytí, ne jako nějaký útočný stroj. Dá se do něho střílet hodně dlouho, má 3000 APček a dost odolný, takže tuhle linii bych moc nedoporučoval. Ale když se dostaneme k té spodní linii, tak dostaneme King Tigra, toho každý určitě, kdo se trošku o tanky zajímá, zná. Myslím si, že není tak dobrý, jako by měl být, protože prostě je to King Tiger, neměl by to být prostě tady takový to King Tiger, ale jelikož je to komerční projekt tahle hra, tak bohužel takhle vypadá. Jeho dělo 105 mm kanon je opravdu vynikající. To dělo na ten 8. týr je opravdu vynikající, bohužel jeho pancíř je dosti špatný, protože na té druhé turetě se dá střet vlastně do toho poklopu a nebo do spodku ho penetruje 7. týr. Ale to dělo dává krásný damage a je docela dosti pohyblivý. Ale je zase jeho silueta je docela vysoká. Myslím si, že si najde svoje hráče. Jeho využití je spíše jako sniper, protože to dělo je opravdu hodně přesný. Ale záleží prostě na hráči, jakomu sedne. Dále se teda dostáváme k té E-linii, což je tank E-75. Troufnu si říct za sebe, že je to nejlepší devítkový týr, devítkový tank ze hry. Má vynikající pancéřování, vynikající dělo 128 mm a vynikající pohyblivost. Tohle je podle mě těžký tank, takhle si nějak představuji těžký tank a za sebe mám, teďka je na něho sleva, já asi si ho koupím a budu s ním jezdit, protože to je taková zábava s ním jezdit, vás dingají prostě hrozně moc, když se trošku natočíte, to dělo je ultra výkonný, pohyblivost máte taky superovou, jo. Tohle se vývojářům povedlo a jsem rád, že německý technologický strom má i něco takovýhodle. Je tam krásný poměr pancíř, dělo a pohyblivost, opravdu je to vyvážený stroj a doporučuji si s ním zahrát. Desítkový tier této E-linie je těžký tank E100. Spoustu lidí ho přestalo hrát kvůli tomu, že to 150 mm dělo podle nich nemá dosti vysokou průbojnost. Za sebe musím říct, že ta průbojnost je opravdu dobrá. Bavíme se tedy o AP munici. Já osobně za něho hrozně moc rád hraju, střelím teda APčka, ale pokud jde do tuhýho a třeba potkám IS-7, tak jsem donucený teda nabít golda. V tom případě mám 334 mm průbojnost, což je hrozně moc a je téměř nemožné dingnout. Přesnost 0,4 na 100 metrů je fakt nádhera. Rychle zaměřuje.
Vyjíždění zpoza rohu je s ním taky vynikající. Na to, jak vypadá, je až moc rychlej ten tank. Já osobně se mně moc líbí, jak vzhledově, tak i prostě vyvážeností, pohyb, pancíř a dělo. Jeho využití na hodně mapách je buď jako podpora útoku nebo obrana základny. Vydrží hodně, nevydrží tolik jako Maus, ale zase jeho ničivý potenciál je mnohem vyšší, protože Maus dá vlastně, dejme tomu, 500 damage za výstřel, když to přeženeme, nebo nějak tak zprůměrujeme. A S-tovka dá tak průměrně těch 750 damage za výstřel. A opravdu, když se jede útok, nebo v té obraně, se vám to opravdu hodně hodí. Bohužel věž je docela snadno penetrovatelná goldem, ale je s ním hrozná zábava s tím tankem a můžu ho jenom doporučit. Dále se můžeme vrhnout tedy na střední tanky. Vlastně od 9. týru už jsou to spíše takové střední těžké tanky u těch Němců. Na té vrchní linii, když bychom to rozdělili, tak tady máme vrchní linii máme opancéřované střední tanky s vynikajícím dělem a vynikajícím damagem. Tu spodní linii máme vysoce pohyblivé stroje, bohužel velice slabé pancéřování, ale zase dosti výkonné, ultra výkonné dělo. Takže vrhneme se na tu vrchní linii, 8. týr Panther 2, dříve to byl 9. týr, ale po přidání E linie se snížil na 8. linii. Jeho fullové vybavení je 88mm kanón, s kterým se můžeme setkat i na Tigru. Je to zde úplně něco jinačího, bohužel je docela papírový a věž se otáčí opravdu pomalé. Ale zase ta 88 na tom osmičkovém týru na tom metku je opravdu výkonná. Já jsem sám byl překvapený, co ten Panther 2 dokázal. Já jsem si říkal, tak 88, to je na Tigrovi, tak co to kurňa může udělat. A opravdu byl jsem hrozně překvapený. Za sebe musím říct, hrozná zábava a vynikající ničivý potenciál. Ten ničivý potenciál tohohle stroje je opravdu vynikající a můžu ho jenom doporučit. Jako devítkový týr na této linii je stroj E50 a musím říct, že s tímto strojem se mě hrálo hrozně dobře. Myslím si, že to není medium nebo metko, ale dal bych to spíš jako středně těžký tank. On má jakýsi znaky středního tanku, ale je vysoce opancéřovaný a tím vlastně jako kdyby se dá zahrnout do těch těžších tanků. Jeho fullové vybavení je 105mm kanón, úplně ultra výkonný. To dělo je prostě, já proto nemám nějakou kategorii, prostě ultra výkonné dělo. 390 je samozřejmě blbost, to dává přes 400 za výstřel. Je tady průměrná penetrace 220mm, ale prostě jste metko, vy jste hrozně moc pohyblivý. Máte vynikající damage. Nádhernou přesnost, rychle zaměřujete. E50, s tou bych doporučil hrát každému, protože není to zas tak střední tank, jako spíš středně těžký tank. A je spíš pro lidi, kteří jako hrajou s těžkýma tankama, ale chcou si třeba vyzkoušet něco rychlejšího a pohyblivějšího. Ten damage máte, je to hrozně opancířovaný. Když schováte spodek, tak vlastně vyližáte jenom věží, která vlastně je dost kosená, takže je do ní těžko penetrovatelné a spodek máte dost koplený a máte tam docela poměrně velký pancíř. Bohužel, co se týče zkušeností, je špatný, že musíte vlastně, vy si to koupíte, máte 880, musíte vyzkoumat pásy, což je 23 000 zkušeností, věž, další 23 už jsme na 50 a pak 60 000 na dělo. Je to opravdu dlouhá cesta s tou 880. Na tom devítkovým týru je docela dost těžký hrát. Pak se nabízí ještě verze s 88mm kanónem, který je vylepšený tím, že má větší průbojnost, ale menší damage, je rychlejší, má větší přesnost, ale za sebe musím říct, že ne. Nehrál jsem s tím, ale ta 105 je prostě hrozně moc výkonná. Tento stroj je
vysoce pohyblivý, vysoce opancéřovaný a hrozně vysoký ničivý potenciál. Pak na 10. týru je zde E50M. To je E50 na druhou. Sice mají stejný děla, ale to dělo je mnohem víc výkonnější, ten tank je mnohem víc nezničitelnější a je mnohem rychlejší. Je sice hodně větší rozměrově, ale všechny ty jeho statistiky, co se týče E50, se zvedly prostě o hodně a vyšlo z toho tohle. Funkce se dá považovat jako, dá se říct, že se hodí i na objíždění, ale především na ostřelování. To dělo je prostě hrozně moc přesný. 0,3 jako se 105mm kanonem, to je prostě nádhera. Průbojnost 270 mm, jo, a ten damage prostě, který vy rozsázíte s tou E50, je prostě vynikající. Proto říkám, že to je středně těžký tank, protože má vynikající pancéřování, vynikající pohyblivost a vynikající ničivý potenciál. Spodní linie nacházíme se Indy Panzer, za sebe musím říct z Ruda, ale ten 90mm kanon je docela výkonný, já jsem sám byl překvapený, co dokázal. Je to podle mě hrozně papírový stroj. Já jsem teda za něho hrál jenom na test serveru, tuhle linii rozjíždět nebudu, protože se mi nelíbí. Nerad hraju s něčím, co je papírový a dá se to prostřelit lehce. Dá se použít spíš na ostřelování. Tenhle stroj se spíš hodí na ostřelování, protože je dost papírový a na blízký konflikt není moc výhodný s ním hrát. Dále je tady Leopard. Ačko. Má teda už topový dělo, který bude mít... Ne, nemá to topový. Jaký je rozdíl mezi topovým a tímto dělem? Rychlost střelby, průbojnost stejná, přesnost, no, takže akorát ta rychlost střelby, dá se říct, že to je to topový dělo. Akorát se to liší v té rychlosti střelby, to je stejné jako s E50, s E50M, mají stejný děla, ale co se týče těch statistik, tak E50M má prostě rychlejší, přesnější, a to je vlastně ono, má rychlejší a přesnější, jak se týče přesnosti střelby, tak rychlost zaměřování. Jinak damage a penetraci by měly mít stejný, si myslím. Ale tam vlastně je rozdíl v tom, že E50 používá vlastně ty, nevím, jestli to má ty podkaliberní, co má E50 jako prémiovou munici, tak vlastně E50M to má jako standardní a jako prémiovou používá hit munici. Zpátky k Leopardovi. Vysoká pohyblivost, vysoký ničivý potenciál, ale zase slabé pancéřování, nevím, jak je to u té věže, 52 mm ze předu, to je skoro nic. Takže je to bohužel papír, ale vysoká rychlost, vysoký ničivý potenciál. Dále je zde desítkový tier Leopard 1, co víc dodat, 270 mm průbojnost. Bohužel jeho pancéřování je dosti slabé. Podvozek jenom 70 mm, bohužel je papírový, vysoká pohyblivost, vysoký ničivý potenciál. Za sebe, jelikož já mám radši ty těžké tanky, něco co trošku vydrží a má to vynikající damage, za sebe říkám E50M. Samozřejmě někdo, kdo by radši jel ty střední tanky a opravdu víc hrál za to středňáka, objížděl, otravoval, tak to ten Leopard 1 se na to hodí víc, ale má přesný dělo, takže prostě za jedno místo půlku bitvy odstřelovat, jakmile se vystřílí půlka týmu, rozjet to naplno do nepřátelských řád, ustřílet všechny ostatní a vyhrát. To stejný s E50M, ale prostě vydrží mnohem víc než Leopard 1. Tak, teďka se můžeme teda vrhnout na stíhače tanku. Začneme Ferdinandem, je to 8. tier, vlastně od jak Pantera dvojky se liší, akorát vlastně pohyblivostí a pancéřováním, taky samozřejmě podvozkem a myslím si, že i rychlosti střelby a přesnosti. Ferdinand je dosti opancéřovaný, má nízkou pohyblivost, ale
vysoký ničivý potenciál. 128 mm dělo na osmičkovém týru je ultra zabijácký. Opravdu dáte prostě, flusnete za 500 osmičce a ta začne brečet prostě. To stejný, jak já mu říkám jak Pantiel, protože to vypadá jako, že by tam bylo I a L, já mu říkám jak Pantiel. Jak Pantiel má zase vysokou pohyblivost, vysoký ničivý potenciál, má stejné dělo, jako má Ferdinand, ale zase slabé pancéřování, tudíž je náchylnější. Dáme příklad, třeba typ 59, Ferdinanda zepředu obtížně penetruje, ale jak Pantiela dvojku, jak Pantiela zepředu penetruje skoro každým výstřelem. Já za sebe můžu říct Ferdinand, protože víc vydrží a myslím si, že je přesnější a rychlejší. Někomu zase může sednout rychlejší TDčko, kdy rychle obsadíte pozici a vystřelíte a zajedete. Jo, ten jak Pantiel se hodí spíš na takový rychlej přesun a je víc mobilnější než ten Ferdinand. Záleží, jakomu kdo to sedne. Za sebe teda po svých zkušenostech s jak Panzerem doporučuji přes Tigra P na Ferdinanda. Tigr P je nádherný stroj, odolný, vynikající dělo na Ferdinanda a na jak Tigra. Protože jak Panzer, s ním se mě hrálo příšerně, já na to mám strašné vzpomínky. Zase někomu to může sednout, zase Hezr a Štuk, prostě to jsou nezapomenutelný TDčka. Ale záleží, jak kdo chce na to jet. Dále teda z jak Pantila a i z Ferdinanda se dostanete na jak Tigra. Má vylepšenou 128 mm kanon. Penetraci 276 mm, průměrné poškození 560 a přesnost 0,33. To dělo, když jsme řekli, že E50M má ultra výkonný dělo, tak tohle je ultra výkonný dělo, protože vy přebíjíte 10 sekund, možná když máte dobrou posádku, možná to dostanete i pod 10 sekund a každým výstřelem prostě 650 damage, úplně v pohodě, jako 560, to se mi zdá, že to je za nejmenší damage, co s ním jde dát. Ten jak tak, to je prostě... Toto TDčko se dá využít pouze jako odstřelování, protože na blízké konflikty máte spodek, do kterého vás penetruje každý. Vaše funkce s jak takrem je stopnout si za překážku, ukazovat pouze nástavbu, což je ta vrchní část pancíře po sklopení, a střílet. Střílet, dokud máte náboje, a to máte prostě 600, tank zničený, 600, tank zničený. Jo, couvnout, povědět nástavbou, vystřelit, zajet. Do nástavby vás nic nepenetruje, kromě IS-8 a IS-4 122 mm dělem, kterým nechápu prostě, ale vždycky do boku to šlo. Tyhle dva stroje jsou jediný, co vás do té nástavby penetrovali, jinak nic jináčího nemělo šanci. Jak tak gra můžu jenom doporučit, ale je to odstřelovač. To je prostě odstřelovač největšího kalibru. Zůstat vzadu, odstřelovat a máte vyhranou celou bitvu, máte nastřelených 7000 damage a hrajete si prostě na odstřelovače. Poté jako desítkový týr je zde jak Panzer E100, vlastně podvozek z E100, tudíž pancíř má podobný jako E100. Nástavbu myslím, že má 200 mm, bohužel ji nemá moc kosenou, tudíž co se týče gold nábojů jde lehce prorazit, ale vyznačuje se totálně vysokým dělem, 300 mm průbojnost a průměrný damage 1050. Vlastně můžeme se i podívat, že vlastně damage se pohybujeme se v rozmezí 788 až 1313. Těch 300 mm to tak prorazíte. Opravdu ten stroj je především odstřelováč a když bychom zase uvedli nějaký ty roty nebo ty klanové války, tak buď jako vysoký obránce
protože se hraje především s goldama, tudíž když nabije goldy, tak má přes 400 mm penetrace, tudíž kamkoliv vystřelit, tam prostě probít. Vysoký damage prostě za výstřel, 1000 damage, což je prostě na desítkovém týru hrozně moc. A je to prostě rozený obránce. Vystřelit, zajet, přebít, vystřelit, zajet, přebít. Tímto způsobem si nahrajete klidně 8000 damage a vyhrajete prostě celou bitvu. Bohužel na hraní v randomech, v standardních bitvách moc není, protože potřebujete spolupráci týmu a bohužel úroveň hráčů ve standardních bitvách je spíše solování než spolupráce. Je to škoda, ten stroj má vysoký potenciál, co se týče udělání damage v bitvě, ale je třeba ho využít společně s týmem. Je třeba, aby vám tým spotoval a bránil vás před spotnutím, tudíž zničením nepřátelských spoterů. A pokud je někde problém, poslat tam jak panzera, on ho vyřeší. Fakt, pokud ten člověk umí hrát s jak panzerem, což říkám, že je jedno z nejtěžších umění v téhle hře, tak problém vyřeší. Z 90% problém dokáže vyřešit a není problém třeba Mauze sejmo na 3 rány, jo. Což málo který stroj v téhle hře umí. Pak něco můžeme říct k Artinám. GW Panther, vysoká přesnost, hrozný damage, je to prostě svině. GW Tiger, bohužel malá výseč, malá pohyblivost, damage, zase Němci jsou přesní, má celkem přesné dělo. A damage, co se týče hitem nebo splashem, je taky dost vysoký. A GW typ E, jedna z nejvyváženějších artin, co se týče poměr velikost, pohyblivost a damage. Osobně mám zkušenost, že četář vystřelil s GW typem do Mauze, dal mu za 900, já jsem s 92 vystřelil do Mauze a dal jsem mu za 800. Takže má asi větší penetraci tím hýčkem, nebo trefil něco lepšího, je samozřejmě přesný to dělo, rychlý je poměrně, na to, že je to 210 mm kanon. Přesnost má taky celkem pěknou, v nadcházejícím peči 8-6 bude vlastně přesunut na 10. týr, na 9. týru bude GW Tiger, 8. týr bude GW Tiger P, myslím, a 7. bude GW Panther, 6. bude Huml, 5. bude Grill a 4. bude nové dělostřelectvo, jehož název si nepamatuju. Měli by být poštelovány přesnosti, ale myslím si, že GW Panther, GW typ E bude stále dosti výkonný. Dost často se využívá, ale především, co se týče klanových válek, se využívají oběti 261 anebo Betčeti anebo T92. Ten GW typ E je vlastně jako kdyby takový hybrid, co se týče mezi Artinama. Ale samozřejmě, pokud je nouze, bere se každá osmičková Artina. V peči 8-6 každá desítková Artina. Takže si to nějak můžeme shrnout. Máme zde teda dvě linie tanků. Na jejímž konci je Maus, který má odolnost, ale zase nízký damage za výstřel, nebo srovnatelná odolnost, ale vysoký damage za výstřel. Co se týče medium tanků, máme zde středně těžký tank, nebo těžce střední tank, s vynikajícím ničivým potenciálem, jak odstřelováním, tak damage zblízka, tak střední tank s vysokým damagem, s vysokým ničivým potenciálem, ale slabým pancéřováním. Co se týče TDčka, jedná se o řešení mnoha těžkých problémů, které by mnoha tankům trvalo moc dlouho, tudíž se jak panzer využívá jako náhlá smrt, anebo
těžký obránce některých důležitých bodů na některých místech mapy. A dělostřelectvo poměrně přesné, s vysokým damagem a ničivým potenciálem, jako u každého dělostřelectva. Tak tohle by byl tedy díl o německém technologickém stromu. Snad se vám nějak pomohl usměrnit vás, na co se vydáte. A u dalšího videa zase čus.